Čabas lidi, jsem tady Kastor a vítejte mého Let's Play z úplné rovny. Co se tady změnilo? No jsem se přestěla dovnitř. Žádnou rybu jsem další nechytil. A na co se zaměříme dneska? Ve videu už mám achievementy. Dneska bych chtěl splnit jeden. To je udělej zvířecí farmu. Bude to na ovce, které jsou hned vedle, jich tady víc. Já budu bojovat to si jenom off-screen s těma slimama. Doufám, že mi uvěříte. Co? Myslím, že... Já se bojím. Dáme si peaceful. Ale já to slyšel. Já chci mít peaceful slime. Jestli mi v tom budeš bránit, tak si s tebe udělám slimeovskou večeři a sticky pistony. Tohle nějak lepší. Teď se schová po každý jenom jeden vesniček. A nikoli kněz. To je dobré, protože by měl přes těch jaks. Tak, kde tu farmu udělá? Tady vidím už 2 ovce. Dům si možná taky dneska postavíme. Tohle bude docela velký, protože jich tam chci mít. Nalákám tam jenom 2. Doufám, že tady ovce netrpí rasovou nenávistí. Aby nechtěl být třeba černá s bílou. Nic jako zombík s Endermanem. Ještě nikdy jsem. Ještě dost plotu. Tyjo, tady už nám vyrost celý řádek, tak se to dáme skličit. Jak co se týče achievementu. V popisku videa jsou. Tak kdybyšte. Ale když se zapomněl na achievementy, to není pravda. To bílý budu potřebovat ne na jídlo. Pak si posledíme jedu. Já už budu radit to stonem. Ale strom nám vyrost, to si dneska akorát hodí. Děláme. Ne zatím. Dneska jde. Obituju iron. Nebudeme mít meč. Budeme mít nůžky. Když nebudou posta a umřou, tak bude teoreticky konec tohohle pořadu. To bude spíš takový informační díl. První vylez posapím, to je dobrý.
na vohko. Těm ovcím moc chodit nebudu. Tak tam jednou možná dám fence gate. Doufám, že v tomhle druhém patření debátočka, tak jsem ji sem dal se z dola. A jo. Už bych si dělal krafťák. Jinak, ty nové budovy to bude. Tohle, pište mi z kolika vesničanů se má spadnout golem. Počkáte. Video je v pohodě. Aha. Nic, jenom vstavu film a bylo přerušené stahování. Najdíval se nebude tak velký fail, pokud se mi tam pokusí povede nalákat ovečky. Ne, já jim to nechci dát. No tak pojď. Kde pak seš? Ovečko. Pojď. Bude takhle se mnou. Tak pojď. Jo, máme tady první. Já se vůbec nezapínám k tomu. Povedlo se mi krávy nalákat do Radisova baráku. Teď sem ještě dáme druhou. Jo, bude se tam, mi tam negrá. Tak pojď si. Někdo. Budeš povinně. Aspoň budu mít asi číplonu, se který. Možná si postavíme i mob trapku. Už jinak to dělám. Dobře, máme je tady. Tak co vznikne? Ahoj. Tak máme 3 ovečky. Tím máme sbírací farmu hotovou.
Bude s ním tady žít dobře. Jo, farma. Trochu vylepšíme kostel. Váza bude hezky. Váza bude. Teď mluvím tak polohlasně. Kolik máme obilí? Tak co uděláme teď? Teď jim tam dáme vodu. Ještě si uděláme další ovečku. Jo, a to nejdůležitější, aby se mi k ním snad nic chodilo. Dneska to asi se obědě bez failu. To bude dobré. Pak sklidíme stromy, asi to ukončím. Podle mých zkušeností to ovce nedokážou skrz to chodit. To koč asi nebude. Tak, to už jsem. Mám tam ještě jednu vlnu. Já k ním budu muset snad jít dovnitř. Máme už. Ježiš, už napistal. Tak. Ještě jim dopřejeme trochu luxusu. Vezmu zevnitř. Už to mám porušený. Uděláme jim tady žlábek. Jo, takhle to. Co? Počkat. Odvolávací rozkaz. Tati. Pardon, taťka si ze mě udělal srandu, že jdu na vojnu. Všechno zapomeňte. Jo, na vojnu a tak. Teď se tady budou. Hele, už mám dospělou. Ten negr bude tatínek. A ta bílá. Jak je teď rozliším. Co je teď junior? Co senior? Teď kudy se tam chází? Jo, tam. Teď já střídáme a rozmnožíme. Jak kosky. Malinka se synáčkem. Má se střídat. A teď všechny ostříhat. Asi si tam za oko získají 50 vlny. Je tady.
Dobrý, uděláme si post. Ne. Štěstí, tam mám 3. Skočíš. Nemám tě rád. Vím, že bych ji tam teoreticky asi mohl zahnat. Necháme ovcí a jdeme si ukázat. Čím bych měl načít saplinku. Brácha se zbudil. Ty stromy pokácím off-screen. Postav si vrátíme v příštím dílu, už jsem nějaký vyčerpaný. Tak čau.